Ahoj všichni a vítám vás na iMagazinu. Je právě pátek ráno a do českých prodejen právě přišel nejnovější iPad Pro. Velký, skoro 13-palcový tablet od Apple. Máme jim v ruce, jdeme si ho rozbalit a pojďte se podívat, jak vypadá, jak je velký a co je vlastně v balení. Tu velikost toho tabletu poznáte už podle krabice, protože ona je v podstatě stejně velká jako krabice od MacBooku Air. Pokud je dáte vedle sebe, tak skoro nepoznáte rozdíl. Uvidíte jenom tenký pohled na iPad z boku, nápis iPad Pro a vzadu máte napsané specifikace. My máme pro test základní model 32 GB a Wi-Fi, tak si ho pojďme rozbalit. Už ho máme tady. iPad Pro. Verze bílá, stříbrná a už takhle můžete vidět, jak je opravdu velký. Natáčím to normálním iPhonem 6. Jsem tak půl metru od objektivu, vidíte, že se mi tam ten tablet vůbec nechce vejít. Tak je obrovský, takže si ho klasicky otevřeme. Vysuneme, otočíme. Na první pohled prostě iPad. Nahoře kamera, dole Touch ID tlačítko, reproduktory, konektor, na boku konektor pro připojení klávesnice, která ještě není na trhu. Z horní strany taky tu máme krásné reproduktory. Vstup na sluchátka, vzadu kamera, mikrofon, aby ten záznam zvuku byl opravdu kvalitní, ovládání hlasitosti a to je všechno. Pojďme se podívat, co je dál v krabici. Synchronizační lightning kabel, pošetka z manuály a nabíječka. Klasická silná iPadí, iPad Pro totiž nedokážete nabít s nabíječkou od iPhoneu. Prostě nemá na to dost síly a nepovede se vám to, že budete opravdu potřebovat tuhle nabíječku. Tak, pojďme si teďka zkusit srovnat tu velikost. Takhle. To možná vypadá velké, ale pořád tam schází něco na srovnání. Tak se podívejte, tohle je iPad Air 2. Doposud největší tablet. A pokud jste byli náhodou zvyklí používat iPad mini, tak vám jako obrovský přišel už tenhle ten iPad Air 2. Ale ve srovnání s iPadem Pro je to v podstatě takový malý kapesní tablet. Ten rozdíl těch velikostí je obrovský. iPad mini, iPad Air 2. Opravdu o poznání menší. iPad Pro je prostě obrovský. Je to prostě velký tablet, který v podstatě Apple chce, abyste ho používali na cestách, tam, kde třeba používáte notebook. Jenomže, když si vedle něj dáme MacBook Air 11, tak zjistíme, že i MacBook Air 11 je menší. Ono to tak sice úplně nevypadá, ale když je dám rohem na roh, tak to prostě vidíte, je menší. Takže potřebujete si vzít MacBook Air 13, který jako první z Apple nabídky je o něco větší. Jenomže, když si ho otevřete, podíváte se na velikost displeje, a dáte si k tomu ten iPad, zjistíte, že je to vlastně jedno a to samé. To je taková srovnání té velikosti. Je to prostě velký tablet. Pěkný, rychlý,
Právě jsme ho teda vybalili, jdu ho zapnout, jdu ho testovat. Vysledujte iMagazín, ptejte se pod videem, co vás zajímá, na co se máme zaměřit a za pár dní u velké videorecenze a zkušeností se těším na viděnou. Takže ahoj všem!